Je mu takový gavaru, je mu takový loa. Oh, Víčo, ahoj, Julie, Víčo, Víčo, Julie. Tak já radši půjdu. Co to bylo? Já nevím, to se mi nikdy nestalo. Ale já musím jít, okej? Ne, počkej. Jak to děláš, že nejsi tak trapnej? Nauč mě. To nejde, to fakt. Proč ne? Protože to dva roky, ty vole. Sorry, já fakt musím jít, promiň. Když se podíváme do... Jseš připraven? Víčo, aby nebyť trapnej, je to umění. Nejde se na to naučit se ani za den, za dva, za měsíc. To musíš umět. A teďka ti to ukážu, koukej. Teď vypadni. Teď ty pode mě ruku. Handshake může přijít v každé chvíli. V každou možnou chvíli, která tobě může napast. To může například jako teď! Nebo teď! Pokud můžeš pokračovat v handshakeu, musíš být ve flowu. Flow, jak říkal jeden chytrý pan. Teďka řeknu ti pravdu všech srdce. Když handshake je příliš daleko, můžeš ho vzít blíž. Ale když handshake je příliš blízko, můžeš ho dát dál. No.
Downtown, walking fast, faces pass and I'm homebound.